Tak dneska samozřejmě po dobrým zápase proti Budějovicím jsme se dokázali připravit na těžký zápas. Jsme dnešní utkání nezvládli psychicky a soupeř byl od začátku lepší a byl lepší hlavně v osobních soubojích, v obranném pásmu i v útočním, kde prostě dokázal vyhrávat osobní souboje na manťáku a tím pádem se držel na kotouči a myslím, že zaslouženě vyhrál. Svědčí o tom i ta první třetina, kdy samozřejmě střely na bránu byly 16-3, což je úplně hrozivý. Takže jako soupeř se dokázal líp připravit na tohleto klíčové utkání a hrál play-off hokej a my jsme prostě dneska to v sobě neměli, no. Tu play-off atmosféru, play-off prostě drive. Tak nám se po delší době podařilo velice dobře vstup do utkání. Dobře jsme brusili, dostali jsme se do vedení, myslím, 3-0. Tady to vedení se nám podařilo víceméně udržet skrz celý zápas. Jak říká tady kolega, byli jsme velice silní v osobních soubojích, dobře jsme bruslili. Podařilo se nám ubránit několik přesilovek, což bylo docela klíčový, pouze chytal velice dobře. A jak jsem řekl, to vedení se nám podařilo udržet skrz celý utkání, dali jsme 5 gólů, což jsem taky nepošetřilo hodně dlouho a dovedli jsme to k vítěznímu konci. Což teda ještě musím jednu věc zmínit, poděkovat divákům, že se tady sešli, nejenom že se sešli v hojném počtu, ale vytvořili pro nás domácí zápas velice dobrokulisu.